3+1, 62 metrů čtverečních, osobní vlastnictví na ulici Výškovická. Tento byt prošel rozsáhlou celkovou rekonstrukcí. Co to pro vás znamená? Najdete zde elektřinu mědi, nové polouci podlahy, nové zárubně, nové dveře, nová koupelna, nové WC, nová kuchyňská linka s vestavěnými spotřebiči, jako je pračka, barná deska, trouba, myčka a samozřejmě lednice a mrazák. Dle mého názoru je tento byt velice útulný, působí velice přívětivým dojmem. Výhodou tohoto bytu je i balkon, který zde najdete. V létě jak na bylinky, sušení prádla, anebo pro ty z vás, kteří jste kuřáci, to můžete mít jako kuřácký kroužek. Kuřácký koutek. Tento byt je zde pro vás. Zavolejte mi. Moc ráda vám ho ukážu.